Děkujeme moc. A zahrajeme vám ještě taky jednu věc, taky z té desky budoucí. Jo, jo, a já poprosím taky trošku sebe. Ano, dobrý, díky. Je to takový malinký menuet. Být jezevčíkem, to bych moc rád, nemusel bych nikoho poslouchat. Mohl bych vyvádět, co bych jen chtěl, tu a tam bych oca se zavrtěl. Neuměl bych lehní a stůl, chrápal bych celý den, jak pod ten můj. Být jezevčíkem, to by bylo, nic by mě na světě netrápilo. Dostal bych žrádlo, dostal bych pít, šel bych tam, kam by se chtěl dojít. Že by doma byli vzteklí, to by bylo, aby nevyměkli. Vyválet se v exkrementu,